Takže čau lidi, já vás vítám další videa, tentokrát u pátého dílu z hry Euro Truck Simulator 2. Už máme tady vybranou zakázku, pojedeme. Pojedeme. Já jsem si teď předtím omylem vypnul nahrávání, takže začátek musím dělat znova. Pojedeme do toho Helsingborgu. A to je Švýcarsko. Omno, Švýcarsko. Švédsko, vole. Švédsko. A vezeme račky. 10 tun. 9,5 tuny, no. Tak jedem. Já jsem si chtěl vypnout navigaci. Tuhletu a moment, jsem si vypnul nahrávání, protože jsem nevěděl, kam jsem to zase dal. Tenhle ten Mercedes mám radši než ten starý. Ježíš, tam jede aut. Je červená, tak by tam nemělo nic jet, a tady je taky červená, což je výborný. Ale já se tam nacpu. Nějako. Au, ne, na obrubník. Jako jsem to nechtěl, mám červenou, tak zastavíme si teda. Máme tu červenou. A už máme zelenou. Tady je hlavní, takže to je pořádku. Nebudeme překračovat 50. Takže tempo mám na 50. To mám rád i na osobácích tohle, že prostě si dáte na palubní počítač a vidíte rychlost. Teďka si zpomalíme, protože mi tam vyjel. Co? Docela drze mi tam vjel. Tak už uhní. Ježíši. Vlastně on odbočoval ten před ním, no. Že moje chyba. To jsem něco mi spadlo, musel jsem na chvíli přerušit hru. Tohle je nejblbější křižovatka, kterou jsem kdy viděl.
kde jsem, no, slepej úhel, já jsem ho prostě neviděl. Teda ale mrtvej úhel, já jsem ho prostě neviděl. Zrcátku jsem ho neviděl. A prostě tak jsem do toho šel a on tam byla dodávka, no. To už brzdí, to už jemu přes brzdy. Že tady kulaťák. Budu rovnou blikat. Tak. A tam to bude asi další kulaťák, že jo. To je tady 50. Jdeme radši sem. Jo, je to kulaťák, tak jdu zpátky. Je to kulaťák, teda. Jdeme na loď. Teda nás přes... Přeleze do Švédska. Akorát zelená, že trošku přibrzdíme. Nemusíme vůbec nastavovat. Tak. A ještě se přesvědčíme, než to klikneme, kam to vlastně je. Počkej, tady. No to nemáme, no. Tak jo. Je to... A ono je tady jenom jedna. Ještě že tak. Vypadá, že to normální silnice, že už je to napojený na nějakou okresní silnici, že nikde nebudeme odbočovat. Takže si budeme udržovat 50, samozřejmě mluví na tempomatu, protože nohou se to blbě udržuje. Tady už je 70. Jo,
že jsem to nechtěl 70, ano. Že já mám, když máčnu jednou, přidám mi to 5 km, o 5 km máčnu dvakrát, přidám mi to zase o 5 km. Takže tady je město, takže dáme zase na 60. Ale ještě jsem neviděl na značku, ale radši pojedu o těch 10 míň. Myslím, že to potom dobře brzdilo. To říkám, já tady odboču. Jako se brzdím moc. Jo, já to přejel, bože. To jsem teďka posral, ale... Ještě nebylo tak pozdě. Semaforiček tady je zase. A je červená! Hrdek. A zastavil jsem to, to dobrý. Zase. Sorry, teď nedám blinker, protože to jsem posral teďka. Vím to. Tady se to nevyplácí překračovat. Takže pokud by za váma jeli policajti, tak oni vám budou dávat automaticky pokuty. A vlastně pokud budete překračovat, protože si budete držet tu 80 a oni furt pojedou za váma. No tak pojď pašáku. A už tam mohl být, ale. No tak jí. Ježíš, je než tak podstranej, ty vole. A už tam mohl být, já jsem to musel normálně zadupnout a... Sice teď mě bude brzdit, a...
On jede zase tak pomalu. A tady je dvojitej pruh, tak ho když tak. Tak ho když tak přejedu. On se zase soužuje, to znamená. Se radši zařadím za něj, protože nevím, co je tam za kruh. No, nevím, co tam. Nevím, co tam měla. Já jsem se teďka rozvážnil na 90, což by jsem neměl. Takže tady prostě 80. Ale předěl jsem ho, takže pohoda, nevím, co dělal v tom novém pruhu, fakt ne. Zase 70, bože můj. Zase sužení do jednoho pruhu, bože. Zase se to tady rozšiřuje a zase je tady 80, no ty. Pako. Tak, osvítíme jenom obrysovky. Protože tady v té hře to stačí. Dostanete za to pokuty. Že nesvítíte, oni to berou jako, že svítíte, takže pohoda. Zase 70 a zase jenom jeden pruh. To mám otevřený okno a jede venku traktor, takže si to slyší, tak se vám omlouvám, ale třeba jsem vyvětrat. A on si zrovna tady zastavuje. Skočí do kora pro svačinu asi. Brzdíme. Jdeme do levýho. Sorry, ale já tam potřebuju.
Au. Sunda. Můžeš už s tím draktorem prosím tě zmizet, ty vole. No, děkuju. Máme to na pohodu. Tady je sloupek. Bacha na něj. Dobrý. On to má naštěstí zatáčecí zadní nápravu. Naštěstí. Naštěstí to má zatáčecí zadní nápravu. Tak. Zabrzdíme, zasneme, dáme do neutrálu. Dechneme. Odpřáhneme. Eto. Já vím, že tenhle díl bude trochu kratší, protože já nemám ten úvod, já jsem to si bohužel to vypnul omylem. Takže to bude trochu kratší. Kladérku dáme. Tak to by bylo z dnešního dílu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, případně mi zanechte komentář. Sdílení potěší a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Takže čus.